Vítám vás i všechny u záznamu. Já bych chtěl teďka tady představit vůbec ten náš letní kemp, jakým způsobem ho budeme organizovat, trošku představit do většího detailu ty jednotlivé výzvy a vlastně domluvit se na dalším postupu. Jak tady vidíte, je to verze 0.1, to znamená opravdu, že to je první takový průkopnický počin, kde jsem hrozně rád, teda, že jsem našel pár hrdinů a pár statečných, který do toho s námi šli. Takže věřím tomu, že si to užijeme, že uděláme nějaký zajímavý věc. Proč to děláme hlavně? Jako nejpodstatnější informace z toho pohledu je pro mě, protože mi nechci tady představit teďka dlouze NVIAS. Věřím tomu, že budeme mít hodně času se potkávat a diskutovat různé věci, takže pochopíte, jaká je naše filozofie, jaká je naše vize. Každopádně ten kemp jsme udělali kvůli tomu, aby jsme podpořili transfer nebo převod nápadů, kterých má spoustu lidí, když se s nimi bavím, je spoustu úžasných nápadů a my bychom chtěli z toho vytvářet skutečný reálný produkty, potažmo, teda pokud už tam byl nějaký zajímavý business model spojený s tím produktem, tak z toho zakládat i startupy. A to je, proč chceme teďka udělat ten letní kemp, aby jsme potenciální produkty identifikovali. Tak, teď jedna nebo několik informací o tom, jakým způsobem budeme ten kemp organizovat. Posledníma diskuzema teďka s několika lidma jsem došel k tomu, že ten kemp, název to je takový trošku zavádějící možná, že očekávali, aha, to budeme někde teda stanovat, nebo někde budeme bydlet celý prázdniny, nebo jakým způsobem to bude vypadat, tak skutečně nebudeme stanovat. Je to zamýšleno jako virtuální událost s tím, že samozřejmě teda se budeme potkávat možná takovým způsobem online. Hrozně rád se potkám i osobně s tím, že ta příležitost vidím při nějakých workshopech pro ty jednotlivý challenge, případně pro testování, když se domluvíme, že bychom potřebovali testovat na místě, a jaký konzultace a taky věci, tak to všechno by se, předpokládám, že si dohodneme s těma jednotlýma týmama individuálně, případně pokud bude nějaký společný workshop, tak zase najdeme společný termín. Takže budeme to všechno plánovat ad hoc a individuálně. Nějaký další pravidla, protože jsme diskutovali i s několika lidma, jak má být velký tým, jak tady by tohle věci měly fungovat, tak z toho pohledu jsme říkali, z našeho pohledu minimální velikost týmu by měla být 3, s tím, že teda pro to, aby jsme mohli komunikovat a vlastně plánovat s těma jednotlivými týmama, tak bych tam chtěl, aby byl jeden tým lídr, který bude celý to zastřešovat. Chtěli bychom určitě registraci všech těch účastníků toho týmu, tak aby jsme vlastně věděli o těch jednotlivých lidech, v případě i předávání výher a všeho okolo toho, tak aby tam bylo vlastně ta komunikace správně nastavená. Jedna věc, kterou jsme i diskutovali, co když z toho vzniknou opravdu nějaký zajímavý produkty z toho kempu, co s nima potom bude dál, tak tam mě přijde férový, aby to, co do toho vložíme, aby na konci z toho vzniknul nějaký open source materiál, který bude ten moc využít vy jako jednotlivý týmy, případně i vlastně my jako organizátor a nebo jednotlivý partnery těch challenge. To je v podstatě taková nějaká podmínka i od nich, když se do toho zapojovali. S tím, že já to vidím hodně otevřeně, my tomu chceme věnovat maximální úsilí, tak aby z toho skutečně vznikly nějaké reálné věci, protože ta podstata, vlastně, kterou my chceme najít a chceme ukázat světu, že to takhle způsobem jde dělat. Takže my tomu obětujeme maximum a budeme hrozně rádi, pokud se opravdu podaří na konci sestavit nějaký tým, který by směroval, dejme tomu, opravdu nějakému tomu startupu nebo podobně. Tak. A potom tady máme teda nějaké věci organizační ohledně plánování. A připravili jsme jeden sdílený kalendář, ve kterém budou veškeré události, právě tady ty workshopy, které se naplánují napevno. V současné době tam je teďka vidět tady ta schůzka, jsou tam vidět termíny, které jsou spojené s, vlastně s tím předáváním projektu a ukončením.
A dostanete všichni určitě link na to, abyste ho mohli si prohlížet ten kalendář, s tím, že pokud budete vědět, nebo ten team leader bude vědět, jaký jsou jejich dostupnosti, kam kdyby se chtěli potkávat, tak to je zase bychom chtěli, abyste poslali pozvánku tady na tuto e-mailovou adresu, tím pádem tam dostaneme krásně přehled o těch jednotlivých týmech, kdy budou k dispozici a budeme moct dobře plánovat a vy zároveň uvidíte, kdy se co děje. Takže to jsou nějaké opravdu hrubé organizační věci. Jestli jsou už nějaké dotazy, můžeme klidně do toho vlítnout do dotazů, jinak můžeme ještě v průběhu celé samozřejmě prezentace taky pokládat dotazy. Já bych teďka už vlítnul na ty jednotlivé výzvy. Ta první výzva, kterou z mého pohledu máme asi nejvíc rozpracovanou, tak je výzva, kterou jsme, nebo je to idea, ze kterou jsme navštívili hackathon českých radiokomunikací, zaměřený na IoT věci. A my jsme ten hackathon vyhráli, asi to není úplně to podstatný, ale když jsme nad tím seděli dál nad tím nápadem a zkoumali jsme ten potenciál, tak opravdu věříme tomu, že to je něco, co když se dovede do úspěšného konce, takže má obrovský potenciál na to, aby to mohlo být komerční řešení, aby to mohla být opravdu firma, která bude mít ten mezinárodní přesah a tak dále. Takže tam jedna důležitá informace je asi, aby jsme byli otevření a to, co tam vlastně na tom prvním slajdu bylo taky, že to chceme všechno mít hodně otevřený a chceme sdílet ty nápady, protože věříme tomu, že to vždycky přináší tu další a další inspiraci, tak ten tým, který byl na těch českých radiokomunikacích, se rozhodl, že to řešení chce tak jako tak dál rozvíjet. Takže vlastně my vás nenecháme v tom od začátku, jsme schopni vám nabídnout kompletní teďka end-to-end platformu máme na tady to IoT, to znamená od sběru dat, což je vlastně řešení přes nějaký ty IoT poskytovatele, až po nějaký vlastně ukládání informací, vyhodnocování, řešení pro prezentaci a tak dále. Takže to jsou nástroje, které bychom vám dali, pokud byste chtěli a můžete už začít na tom stavět. Není to tak, že byste museli to postavit od začátku. A tím se dostávám vlastně i k partnerům, který tady pro tu challenge máme. Prvním z partnerů je T-Data a to jsou vlastně kluci, kteří tam byli právě i na tom hackathonu. Ty jsou schopní vlastně vyvinout hardware přímo jako takovej. To znamená, zase jsme schopní vám poskytnout, řeknu, profesionální hardware. Nemusíte stavět bastlit nic na Arduinu, i když byste chtěli, tak můžete samozřejmě. Ale tady jsme schopni vám poskytnout profesionální hardware, pomoct vám poradit, jak se vyvíjí takový firmware. Proto tady máme partnera, teda T-Data. Pak tady je firma Vlahis, to jsou lidi, kteří dělají ty zavlažovací systémy, takže to je, si myslím, úžasná konstelace, protože bez toho, aniž byste měli partnera, který zná opravdu do detailu ten vlastní biznis, teďka v tomto případě toho zavlažování, tak je hrozně složitý vymýšlet řešení od stolu. Takže tady budeme mít i možnost to přímo na zavlažovacím systému otestovat a proto máme tady Vlahis. Dalším partnerem je Správa informačních technologií města Plzně, což jsem hrozně rád za to, že město nás takovýmto způsobem podpořilo, protože oni nám poskytnou IoT síť sitka, teda Správa infrastruktury města Plzně, tak je to asi před měsícem uvolnili informace, že pro městské podniky tady ta síť bude k dispozici, včetně škol, aby mohli se na tom testovat a vyvíjet. Takže i tady tu síť my budeme mít moc využít pro kemp. To znamená, tu koncovou konektivitu dostaneme od města. A posledním partnerem je tady Loratech, který nám poskytnou případně nějaký senzory hotový, už mají třeba zajímavé řešení, kde jsou schopni odečítat informace z měřáků vody, takže možná zase vhodný senzory pro tady ten případ konkrétně. A za druhý nám poskytnou i gateway a infrastruktury. To znamená, pokud jsou tady vlastně týmy přihlášený, který nevím úplně přesně, jakým způsobem jsou IoT pokrytý tady tou lorou, na kterou bychom to chtěli stavět, protože zase i Plzeň má na tom taky zájem, aby takovýhle případ tady vzniknul a přijde jim to taky zajímavý business case,
Takže pokud nebudete mít vlastní signál, tak jsme schopni vám poskytnout gateway, který zase napojíme do té LoRa sítě, takže si můžete udělat takovou vlastní privátní LoRa síť po dobu toho kempu. Tak. A teď k tomu řešení, jakým způsobem si to představujeme, by to mohlo vypadat, tak když jsme si to vymysleli, krásně navrhli a pátrali jsme po tom, co teda už na trhu existuje nebo neexistuje, tak jsme našli samozřejmě řešení. Jsou taky ty věci, kdy už to, co máte vymyšleno a myslíte si, že jste unikátní v tom, tak najednou zjistíte, že už to existuje. Takže to existuje, ale co je teda hodně pozitivní a v čem vidíme právě ten velký potenciál, je to, že to existuje pouze na řešení, pokud jste na Wi-Fi. Jo, na tom principu IoT, low energy, bezdrátově, řešení zatím v dnešní době neexistují. Takže to všechno krásně do sebe zapadá, že to je reálný business case, firmy to řeší, na druhou stranu toto řešení ještě neexistuje. Tak, to je představení výzvy tady IoT a další výzva. Další výzva je machine learning, která teda je to výzva, která směřuje k tomu, aby jsme si mohli tu technologii ošahat. My v NVIAS nejsme žádný machři na machine learning. Jsou to věci moderní, které vidíme, že s tím směrem se svět ubírá a tím pádem bychom chtěli opravdu zjistit, jaký tam je potenciál. A ten business case, který jsme si tady proto vymysleli, nebo tu challenge, je spojit business automaticky. Pochází to vlastně z mý historie, kdy já jsem v Inteku měl na starosti divizi, která dělala elektronickou komunikaci, a tam jsme vlastně dělali to manuálně všechno, propojovali jsme ty biznisy. Tady je obrázek vypučený od Apigee, kde je vidět krásně, jakým způsobem oni řeší ty jednotlivé vrstvy integrací a přes samozřejmě API. Ta první interní vrstva znamená to, že musíte naintegrovat někde si ty svoje systémy. Běžná praxe, že velké firmy mají stovky systémů, které musí různě pospojovat. Potom je docela ještě další vlastně ta výzva napojit veškerý partnery obchodní. To je to, co jsme dělali my v Fintechu. A tam vlastně už ta variabilita zase ještě možná narůstá, protože máte stovky partnerů obchodních, každý z nich má jiný systém, standardy existují, ale stejně je tam velká variabilita. Takže opravdu tam je hodně moc věcí, které se musí udělat a zatím se dělá všechno ta práce manuálně. Pak tady má ještě třetí vrstvu Open API a to je hrozně zajímavý aspekt, protože vlastně můžete využívat otevřený data, které jsou k dispozici a kombinací vlastních dat od partnerů můžete a těch otevřených dat můžete vymýšlet úplně krásné řešení. A já jsem stále přemýšlel, jakým způsobem tady tu výzvu vysvětlit. Primárně se mi jednalo o to, že máte někde nějaký, když se potřebujete spojit s partnerem, tak máte nějaký vstup a výstup. A pak jsem dostal do ruky tady tu hračku. Jestli vidíte teďka moji kameru, tak to jsou Little Bits, ještě je tady jednou ukážu. Mě to hrozně okouzlilo, protože tady tuto růžový jsou vstupy, tady ty zelený jsou výstupy a v podstatě vlastně tady tuto rozhraní vlastně, tak to je ta krásná API. A nám ta první myšlenka té výzvy skutečně byla to, aby nám ty API fungovaly, aby se nám spojily. Tady vidíte, se nespojujou, protože to je špatně a spojí se takhle. Takže to je výzva, aby vůbec pomocí strojového učení jsme pochopili ty jednotlivé rozhraní těch různých systémů s různými daty, aby jsme byli schopni takhle krásně se cvaknout. A vlastně, když bych to ještě připojil teda k tomu energii, tak já potřebuji udělat to, že na začátku pomocí strojového učení udělám to úvodní spojení, získám teda konektivitu, takže to mám krásně všechno spojený. A potom jakýkoliv, teď jsem to zase rozstřelil, takže spojení máme, a potom jakýkoliv impuls přenes dokumentu, informací o produktu nebo o čemkoliv jiným, tak aby prošel zase pomocí strojového učení, data se zkontrolovaly, že byly správně zaintegrovaný, že nedošlo žádným ztrátám, chybám a tak dále. Takže to je, bych řekl, hodně obsáhlá výzva. Máme proto zajímavý partnery, což jsem stoupený na tom
druhou stránku. Jedním partnerem je IMTEC se svým IMTEC Labem, což je taková jejich platforma, kde chtějí právě zkoušet, experimentovat, případně nabízet brigády. A IMTEC z jednoho prostého důvodu, protože, jak říkám, IMTEC se integracemi zabývá už několik desítek let, se dá říct teďka. Takže oni jsou schopní nám přinést tady to business know-how do té challenge, jsou schopní nám i připravit nějaké prostředí pro testování a tak dále. Rozum je hrozně zajímavá firma, protože když jsem zase pátral po nějakých materiálech jako podklady tady té výzvě, tak jsem zase našel na to, že už ve své podstatě něco takového existuje. A to je právě firma Rozum, která dělá umělou inteligenci pro dokumenty. Oni to mají trošku jinak postavený a mají to postavený na to, že v podstatě soustředí se teďka na faktury, vytištěná faktura, PDF faktura, naskenovaná, vemou strojový učení a rozpoznají vlastně co, od koho, pro koho je fakturováno, jaký položky, jaká je tam cena. A na to využívají právě strojový učení. Takže hodně chytrý OCR, kde OCR je samozřejmě, že je limitovaný těma zónama, který si nadefinujete. Oni jsou schopni vlastně pomocí machine learning rozpoznat ten dokument jako takový. Takže to mi se dalo takový impuls, že teoreticky vlastně je možný ty obchodní dokumenty rozpoznávat pomocí machine learningem, ale otázka je, jestli je to i vhodný případ na tady rozpoznávání těch API a využít tí pro tu API integraci. Tu diskuzi jsem měl i s klukama z Rozumu, kdy oni mi říkali, že si nejsou úplně jistí, jestli je to ten typický případ pro ten machine learning, a o tom mě to přijde zase zajímavější, celá ta výzva si opravdu to vyzkoušet a když zjistíme, že to není ten správný případ, tak zjistíme, že to není ten správný případ, ale budeme zase o něco chytřejší. Nějaký detail k machine learningu, co jsme diskutovali vlastně, jakým způsobem poskytnout vám třeba nějaký prostředí pro to, tak vlastně tam je několik možností po diskuzi s klukama z rozumu zase, a to buď to můžete přistoupit, že budete celý ten proces machine learningu outsourcovat využitím tady těch některých nástrojů. Já jsem se bavil s některými týmy, který třeba mají přístup k Microsoftu, takže tam třeba asi možná by připadalo v úvahu využití těch Azure Cognitive Services. Jednáme teďka ještě aktuálně s Amazonem, že bychom dostali nějaký kredity pro tady ten camp, takže zase je možný ještě by mohl být možný využít Amazon Web Services. A to je to, že bychom to kompletně outsourcovali, tady ten proces toho machine learningu. A nebo je teda další možnost, a to je ta možnost, kterou třeba ty kluci z Rozumu jdou přímo, kde využívají tady ty dva konkrétní nástroje, TensorFlow a Keras, kde, no, o tom nejsem schopen vám nic teďka říct. Zjistil jsem, že ty nástroje opravdu existují, dají se využít pro to. Je potom možný programovat v Pythonu a tak dále, a tak dále. A proto si myslím, že by bylo hodně zajímavé zase nastartovat i ten camp, dejme tomu nějakým tím workshopem, kde nám kluci z Rozumu přislíbili, že jsou ochotní nazdílet svoje know-how. Pokud by to někoho extrémně zajímalo, tak se musí utrhnout tento pátek ještě, protože přes víkend bude zrovna teďka v Praze organizovat hekaton ještě. Takže pokud byste někdo měl extrémní zájem, tak je možné si ty technologie ještě vošát přímo s nima přes víkendový hekaton. Myslím si, že by to mohla být zajímavá zkušenost. A potom teda v případě, že teda děláte ten in-house development, tak tam zase jde hodně o hardware. Buď si pořídíte vlastní našlapaný železa, možná něco takového doma máte s herníma grafikama, které se pro to strojové učení používají, anebo zase bychom mohli využít Amazon Web Services, kde, jak jsem říkal, jednáme o těch kreditech, případně zase Azure, cokoliv dalšího. Takže to jsou zase nějaké základní informace k tomu machine learningu. A tak se můžeme vrhnout na poslední výzvu, kde poslední výzva jsou tady ty DIY, Do It Yourself Kitty Challenge. A
Jak jsme psali na internetu, inspirace pochází tady z těch brailí, co mi přijde hrozně zábavný, jednoduchý, že se to dá poskládat z papíru a funguje to, máte virtuální realitu. Další věci jsou i tady ten produkt, který vám bohužel neukážu, chtěl jsem moc sehnat si, ale beznadějně vyprodáno, a to je tady ten voice assistant, zase je to od Google. Úžasná věc, vydali to v magazínu Raspberry Pi jako přílohu, to beznadějně vyprodáno. V podstatě na Raspberry Pi si nacvaknete jednoduchou desku hardwareovou, krásný zelený tlačítko, reproduktor a máte úžasného home assistanta od Google. Pak jsou různé i věci, třeba typu tady jednoduchých Arduino robotů, to je konkrétně, že jo, M-Bot, se možná poznali. A právě tady tu ty chytrý skládačky LittleBit, který se dají jednoduše takhle secvakávat, propojovat, je to hrozně jednoduchý a úžasný. Takže to jsou věci, které nás okouzlily a vidíme v tom potenciál. Ten potenciál konec konců i dokazuje to, že pokud tady Google s něčím vyjel, samozřejmě Google má asi velký jméno a velkou komunitu, takže o tom všichni skočí, to nejsme schopni asi zajistit tady v naší komunitě, ale věřím tomu, že tady v tom je obrovský potenciál a chtěli bychom se do toho vrhnout s tím, že vlastně, co tady jednu věc, vlastně tej prezentaci nemám, ale stále ty podmínky jsou na webu a to platí, že ty odměny pro ty jednotlivý challenge jsou definované jako finanční odměnou pro každý odevzdaný projekt a pro vítězný. Každý odevzdaný projekt dostane 5 000 a ty vítězný 20 000. S tím, že tady u tuto jsme to vymysleli trošku jinak. Inspiraci třeba zase od LEGO, kde oni dělají vlastně, jestli jste to zaregistrovali, LEGO Ideas, kde vy si můžete navrhnout novou LEGO sadu, dáte ji když na web, na internet, když od komunity získáte 10 000 hlasů, tak to LEGO zhodnotí a řekne, jo, to je zajímavá sada, začnou to vyrábět a vy dostanete procento celého prodeje. Takže zase asi obrovský peníze, obrovský množství sad. Zase nejsme schopni zajistit, ale tak jsme to vymysleli tak, že bychom zafinancovali opravdu tady ten vítězný nápad, ten vítězný projekt, dovedli ho k výrobě a pomocí vlastně našich kanálů, případně nějakých dalších distribučních kanálů, jsme ho prodávali a ten vlastně 10% obrat z toho prodeje by šel tomu vítěznému týmu. Takže si myslím, že i tak to může být hodně, hodně zajímavá, možná ve finále klidně i nejzajímavější pokud, challenge, pokud by se to opravdu povedlo a trefili jsme nějaký zajímavý produkt. Tak, to je zase tady k té challenge. Jedna důležitá vlastně informace jsem chtěl říct, že i máme praktické využití potom proto, protože třeba tady toho M-bota my využíváme v našem projektu, kterému říkáme naše firmy. S tím projektem objíždíme základní školy, který si hrajou na firmu, skládají firmu. Je to jeden projektový den a oni se tam učí investovat a pochopit vůbec, jakým způsobem firma funguje, kde je ta přidaná hodnota se tvoří. A vedle toho skládají právě M-boty, aby to bylo spojené s nějakou technikou trochu. Ty M-boty potom musí naprogramovat, splnit nějaký úkoly a za to zase získávají nějaké peníze a validace nějakých zkušebních ústavů a tak dále. Takže to je třeba i věc, kterou pokud by se nám podařilo vymyslet nějakou zajímavou sadu, kterou bychom mohli nahradit, tak nemusíme kupovat M-boty, ale můžeme využít tady pro naše lektory, mentory zrovna tady tu sadu, kterou bychom do té hry mohli krásně zapojit. Tak. A i když ta pozvánka byla na 2 hodiny, tak nechci to zbytečně protahovat, určitě nechám prostor, pokud bude nějaké diskuze. Co si myslím, že je hrozně důležitý, i předat nějaký moudro, jsem si říkal, co teda by se dalo chytrýho říct, tak jednu věc jsem tady už zmínil, je to tam multiple discovery. To je to, kde jste přesvědčený, že vás napadlo něco originálního, unikátního, a potom, když začnete potom pátrat, tak najednou zjistíte, že už se ten projekt dávno, nebo ta myšlenka dávno rozvíjí, nebo už o tom se někde zmiňuje někdo. Takže je to opravdu z tuto pohledu, když si to uvědomíme, tak tam ten výsledek toho, nebo proč je důležitý si to uvědomit, je to, že pokud si budete nápady schovávat sami pro sebe, tak z toho nikdy nic nevznikne. Tuto má být výzva pro to, aby jsme tady opravdu ten kemp udělali otevřený, aby jsme sdíleli ty informace, protože když někdo řekne A, druhý tomu dodá B, tak z toho vznikne opravdu
klidně nějaký zajímavý produkt, pokud to a nikdo neřekne, tak možná nějaká zajímavá myšlenka, opravdu třeba unikátní, může zaniknout, protože zase se nezrealizuje. Věřím ve sdílení informací a to nás může celkově posunout všechny dál. A co je taky důležitý, opravdu myslet ve velkým, ale samozřejmě začínat s malýma kouskama. To myšlení ve velkým se dá i implikovat na to, že by se nemělo myslet v těch boxech a v tom omezení, který vlastně je vám dáno, ale vždycky se na to podívat trošku z jiného pohledu ještě. A tam jedna zajímavá připomínka, já jsem byl na hekatonu vyhodnocení teďka na SPŠE, možná jste někdo zaregistrovali na Facebooku, kluci i tady, co dělají mentory, jsou taky připojení. Hrozně zajímavý výsledek a tam dostali děti ze základní, žáci ze základní školy úkol udělat chytrou ledničku. Dostali samozřejmě nějaký omezený Arduino s EduShieldem, což má už to samo omezení. A oni to řešení dotáhli k dokonalosti všichni, využili všechny možnosti, co tam bylo. Ale když se porota ptala potom, co by ještě dál vymysleli pro ledničku i obecně, tak byli opravdu v tom boxu zavřený a říkali, už nic se dalšího nedá vymyslet. Takže tam si myslím, že je opravdu na to se podívat úplně z jiných úhlů, z velkého odstupu a to je proč teda by se mělo myslet ve velkým, ale samozřejmě se musí začít s malým a to je ten poslední bod, ten minimum viable product. Pokud budete stále vyvíjet a vyvíjet produkt k dokonalosti, tak ho nikdy nedáte na trh, nikdy z toho vlastně nebude ten finální užitek. Takže to je zase princip metodologie, že opravdu musíte vydefinovat to minimum, který můžete předvést, který můžete dát zákazníkům, tak abyste vůbec dostali i tu zpětnou vazbu od toho používání, užívání. A myslím si, že tady v těch challengech jednotlivých to platí 100%. Pokud budeme tady vyvíjet dokonalý systém, který bude řídit závlahy a sledovat předpovědi počasí a integrovat se ještě s dalšíma věcma, informacemi a tak dále, tak nikdy nedokončíme ten produkt. Takže opravdu důležitý vymyslet, sice myslet velice, co všechno to může udělat, ale jít krok po kroku a začít to testovat v tom reálném provozu, v tom reálném prostředí. Kde nám třeba u těch závlah i třeba to město zrovna Plzeň tady může pomoct. U toho machine learning to samé, pokud bychom začali vyvíjet, tak si myslím, že pro machine learning a automatický API integrace můžeme vyvíjet prakticky do nekonečna, nikdy bychom nebyli hotoví. Takže je hrozně důležitý s tím, pokud možno přijít někam, co nejdřív to vyzkoušet, jestli vůbec ten koncept dává smysl nebo ne. A u té poslední do it yourself kit to samozřejmě platí taky. A hlavně teda, protože to je práce se zajímavýma technologiema a všechny ty lidi, který jsem potkal a který se nám hlásí na ten camp, tak mi přijde hrozně zajímavý, plný nápadů, inspirací, chuti, tak si myslím, že bychom hlavně si to měli užít z pohledu zábavy, aby jsme se něco naučili, aby jsme opravdu to někam vyzkoušeli dotáhnout, aby nás to bavilo. Takže to je to, co si myslím, že bychom stále měli na to myslet při tom kempu. A co dalšího potřebujeme? Potřebujeme se domluvit, jakým způsobem teda plánovat čas. Nevím, jestli všichni zaregistrovali, tady byli, máme sdílený kalendář, ve kterém bychom ten čas si chtěli naplánovat, takže teď jako první krok asi bych potřeboval zafixovat finálně to složení jednotlivých týmů, protože tam mám i nějaký jednotlivce, který se hlásí na IoT, takže možná tady po té prezentaci se trošku změní i zaměření, že někdo řekne, nechci IoT, chci to machine learning, protože to je fakt výzva. A když kluci z rozumu říkají, že to nebude jednoduchý, tak do toho chci jít. A nebo naopak řeknete si, ale to IoT, zavlažování, to vypadá opravdu, že to mají zmáknutý, z toho by mohl být nějaký startup, do kterého bychom se mohli zapojit a kdybyste tu chuť, tak samozřejmě jsme k tomu otevřený, tak se můžou teďka změnit ty preference. Takže bych chtěl teďka příští týden věnovat tomu sformovat finálně ty týmy a naplánovat si čas, tak abych mohl s jednotlivýma těma partnerama dát dohromady opravdu, kdy uděláme workshop, kdy si zarezervujeme nějaký období na testování těch jednotlivých challengeí. Pro tu challenge každou myslím, že bychom se měli minimálně dvakrát, třikrát potkat, tak aby jsme si vůbec nazdíleli ty nápady,
A já vám k tomu dám maximum připomínek, maximum informací. Jak jsem říkal, já tomu chci věnovat teďka, nebudu dělat nic jiného než tady to, chci tomu věnovat maximum času, eminentní zájem, aby na konci opravdu jsme měli hezký výsledky, se kterými se můžeme pochlubit a tak, aby jsme měli vlastně potom ty další ročníky na čem stavět. To je ten můj záměr a cíl. A to je všechno tady teda z hlediska té prezentace, jsem si připravil. Takže teď můžeme dát prostor, jestli teda vám budou fungovat i mikrofony, tak můžeme dát prostor pro dotazy. Tak já teda k tomu něco řeknu. Ale ty jsi řekl tak nějak jako úplně všechno a vůbec nevím, na co bych se měl pořádně zeptat. Snad jenom ohledně toho machine learningu. Říkal jsi to něco o TensorFlow, v tom jsem chvilku něco zkoušel dělat, ale osobně se mi to úplně moc nelíbilo, takže koukám na nějaký javascriptňácký frameworky a knihovny. Ale vypadá to fakt jako hodně zajímavé a myslím, že vypadá to, že jsou i rychlejší v určitých okamžicích. A tam by možná mohlo oblasti technologicky, já bych asi nechtěl ani jednu oblast technologicky nějak omezovat, jo, protože myslím si, že pro vás jako týmy jednotlivý, pokud jste zvyklí zpracovat s nějakýma technologiemi a už jste nějaký kroky v té oblasti udělali, a tak si myslím, že je rozumný stavět na tom, co znáte, co umíte, abyste se posunuli rychlejš. Tady z tuto pohledu ty vlastně technologie, ať už je to pro to IoT, kde jsme připravili tu vzorovou platformu, nebo tady pro ten machine learning, tak je to spíš z toho pohledu, kde jsem zmínil technologie, ve kterých jsem schopen zajistit vám podporu technologickou. No, to znamená tady pro ten machine learning, to jsou nástroje, které používají ty kluci z rozumu, tak to je něco, kde oni můžou pomoct a podpořit. JavaScriptové věci, pokud jsou tam, super, ale já nejsem sám schopen zajistit tu podporu. Jo. Neříkám, že možná, kdybychom se někde pohlídli, tak určitě najdeme nějaký zajímavý lidi, kteří by nám si pomohli, takže stále i ten kemp bych nechtěl brát, takže teď je uzavřený, jak kdo tady dneska nebyl na tuto hodině, tak už sem nemůže. Stavím se i tím partnerům takhle, pokud je někdo zajímavý, má chuť na tom se podílet, tak jsem schopen do toho zapojit prakticky kdykoliv. Stejně tak i třeba, když přijou zase lidi s nějakým týmem, jo, ale my jsme nepochopili, že se nebude někde stanovat, když je to takhle virtuálně, můžeme to dělat, když se nám zlíbí, tak to je paráda, to chceme taky. Takže je to všechno ještě hodně otevřený a kort nástroje. Takže pokud něco máš, víš, že to funguje, nebo může fungovat, nebo bys to chtěl jenom vyzkoušet, tak rozhodně jsem pro. A ještě jsem měl jeden dotaz. A teď, jak jsi zase začal mluvit, tak jsem to úplně zapomněl, to je hrozný. Moc kecám, co? Ty jsi hrozně ukecaný, jako, hej, ale no blame. Možná si vzpomenu. Už jsem slyšet? Jo, no, kamaráda. Ano. Takže základovi zdravím Plzeň a okolí. Taky. Plzeň, já jsem bohužel přišel chvilinku déle, takže jsem neslyšel úplně to IoTčko z začátku, takže byť jsem tam taky jeden z týmů přihlášený, tak to si budu muset dostudovat podle té prezentace. Teda. Ten meeting se i nahrává, takže bude k dispozici video, protože několik lidí se mi dopředu omlouvalo, že to nedají, takže z toho důvodu jsem to udělal tak, že to nahraju a případně telefonicky ty informace, jak říkám, chtěl bych se s těma týmama i potkat, to mě rozpracovat to zadání, to IoT máme hodně rozpracovaný, tak si myslím, že tam zrovna pro ty týmy bychom měli udělat něco na začátku hodně, kde jim předáme ty informace, předáme jim, to jsem tady chtěl mít na ukázku, ventily, se kterými si můžou hrát, to jsou asi od Vlahyse, který vlastně nám dal tu ty zařízení k dispozici, tak abyste nemuseli nikde něco kupovat, opravdu je to hodně rozpracovaný, takže tam si myslím, že na začátku je důležitý se potkat. Takže mě zaujala prostě ta síť LoRa obecně, protože já jsem tady učitel na střední škole, takže snažím se nějakým způsobem tyto věci vlastně zavést do výuky v tom oboru informatika, takže samotného mě to zajímá. Kontaktoval jsem vlastně i tu organizaci, co má na starosti v Plzni, obecně tu LoRu, jakoby pro město Plzeň, pro studenty a učitele, ano. Takže tam už jsem nějaký
přístup také získal, ale díky tady té spolupráci, že třeba budeme mít nějaká ta čidla k dispozici a podobně, tak je to určitě pro mě příjemnější, protože v Klatově nic takového nemáme, takže aspoň člověk se může za ty prázdniny posunout. Z hlediska toho machine learningu, já jsem zase ten, a ty to víš, sám to tam zmiňoval, spíše na ten Azure zase, ty Microsofty technologie, ale je dobré, že to je otevřená ta platforma, uvidíme spíš, jaká data tam vlastně budou proudit, jestli to bude omezený nějakým tím vstupem jo, od toho, jak jsi říkal tedy, nebo jestli to bude na nějaké jiné bázi, to pak uvidíme, jaké obchodní data bychom tam teda modelovali. No a ta poslední věc, ten kit nějaký, tam taky už něco v hlavě mám, tak jsme se už o tom spolu bavili, takže uvidíme, kam to dotáhneme do cíle. Já mám teda dvoučlenné týmy, takže uvidíme, jak to bude fungovat. Dobře, dobře, skvělý. Takže obecně, pokud jsou nějaké potřeby k tomu relevantní, potřebujete něco zapůjčit nebo nakoupit pro tady tu výzvu, případně zajistit nějaký servisy, ať už jsou to tady vlastně ty kredity pro ty jednotlivé servisy, tak jsme schopni tuhle co udělat. My zase jako neziskovka, tak se na nás ty velké společnosti koukají docela rozumně a ty věci nám dávají k dispozici, takže je to pozitivní a rozhodně nemá smysl, abyste něco vyplatili a kupovali. Že individuálně vlastně ty potřeby bych řešil vždycky a ty jednotlivé hardwary a zařízení a všechno jsme sehnali. Tak já teda se ještě něco zeptám. Ty jsi říkal něco ohledně toho zavlažování, že dostaneme nějaký profesionální hardware, že? A že se neprogramuje úplně stejně jako Arduino. Takže v čem se vlastně to programuje? V čem vlastně se to bude vyvíjet? Tam to jsou už otázky, které budu odpovídat hodně tak z povrchu. Každopádně to je vlastně ten hardware od té data, kde oni vnímají Arduino je jako dobrá věc na prototypování a vyzkoušení si nějakého poskládat rychle nějakou věc. S tím, že ale potom udělat z toho profesionální hardware by bylo neekonomický. Proto oni vyvíjí svůj vlastní hardware a programují přímo Atmely, takže přes nějaký Atmel Studio ve finále to programování jako takový je podobný hodně, ale zase chtějí jít tou cestou, nebo doporučují tou cestou vzít rovnou tady ten hardware, než vyvíjet to na Arduino a potom to přepisovat. Jo. Pokud už víme, že ten koncept by nějakým způsobem mohl fungovat, tak říkají, že je lepší opravdu vzít ten finální hardware a Atmel ten naprogramovat přímo, aby se ten firmware nemusel stavět víckrát v podstatě. Takže zase k tomu jsme schopní zajistit zajímavé přednášky, zajímavé lidi, kteří mají zkušenosti tady s psaním toho firmwareu, jak stavět to modulově jednotlivé bloky, tak aby se komunikovaly čidla, procesory a další sběrnice a všechno možné, co tam k tomu patří. Takže to zase jako úvod nějaký k tomu plánu právě představit s kolegama z té data. Mm-hmm. Určitě to nebyla jediná šance, kde si vyměnit a předat informace. Jak jsem říkal, já tady budu k dispozici pro celý ten camp, tím, že zase z hlediska to plánování, tak já tady nejsem první 14 dní v srpnu. To jsem vlastně do toho kalendáře sdílený ještě nedal, to tam dám, aby to bylo vidět, kdy nejsem k dispozici. A s vámi bych chtěl dát dohromady teďka ty termíny, kdy naopak vy jste k dispozici, kdyby se vám to hodilo nejlépe se potkávat. A domluvíme workshopy, individuální předávání informací, předání zařízení a věřím tomu, že budeme mít úžasný léto. A ještě jednou děkuju všem za to, že jste projevili tady ten kus bláznoství taky a vrhli jste se do takovéhle akce. A jak říkám, věřím tomu, že něco vytvoříme zajímavého. Tak díky moc, já pošlu ještě nějaký ty odkazy na kalendáře a jsme stále v kontaktu. Díky, mějte se, ahoj.